Máš video? Ne, ne, už to o nic, ale Benzam, my už jsme oba dva, tak jak myslivci řekli, já nevím, na přelomu druhé, třetí věkovky, že? Takže žádní junioři. Ale prostě Benzam mi převedl tak nádherný parakutou. Jo, s batohem na zádech, že to jsem ještě neviděl. Vyšli nám mufloni, seděli jsme v takovém břehu, u břízek. Mufloni vyšli z lesa a Venca se hrnul k poťáku, který jsme měli nastavený kousek dál a šel si to štelovat a stále se mu to nelíbilo, tak couval s tím poťákem a z toho břehu zapaskal nějaký pařízek a takhle přes záda se tak nádherně překulil, že jsme měli já jsem teda dostal zápas míšu okamžitě, on samozřejmě následně taky, když mě viděl, jak tam blbnu a bylo pofocení muflonu, tak to jsem chtěl jenom tady lehce nastínit, že je i legrace jako jo, u toho pocení, že to není jenom, že jsme někde zašití a trpíme a podobně, takže když jdeme spolu, no jsme co je legrace. No, když potom třeba bude volná zábava, tak já vám povykládám za panáka, kolik třeba vypije Venca lahváčů, když čeká na liniačky, jo, tady takový věc. Takže diskotéku nebrat. Ne, diskotéku nebrat. To je těch 20 kilo, to je zájem. To je další, jo. Ale to, když bude fakt zájem, jo.